Před několika týdny jsme uveřejnili speciální epizodu zaměřenou na téma filmových chyb, která se rychle stala nejsledovanějším videem na kanálu High Five, což dokazuje, že o dané téma máte opravdu zájem. Tudíž jsme se rozhodli toto téma opět navštívit, ale tentokrát se zaměřit především na Oscarové filmy. Rádi bychom zdůraznili, že toto video není kritikou na dané filmy, ani se nijak nesnažíme shodit jejich kvalitu. Víme, že natáčení filmu není jednoduchý proces a stejně tak víme, že někdy chybujeme všichni. Třeba jako my, ironicky právě v první epizodě o chybách ve filmu, kde uvádíme, že děj filmu Gladiátor se odehrál roku 180 před naším letopočtem, ačkoliv se události ve filmu odehrávají roku 180 našeho letopočtu. Vybrané filmové chyby této i předchozí epizody tedy neprezentujeme jako kritiku filmu, ale čistě jako doplňující zajímavost. Dnešní výběr odstartuje Statečné srdce, historické válečné drama z roku 1995, které získalo hned 5 ocenění Akademie. Tento film se stal pokladnicí vizuálních, faktických a kontinuálních nesrovnalostí prohledače chyb ve filmu. Pojďme se ale spíše podívat na ty zábavnější, okem viditelné chyby. Už v první epizodě jsme Oscarové filmy nakousnuli několika chybami z filmu Gladiátor. Ukázali jsme si například nádrž stlačeného vzduchu v převrženém povozu a také v pozadí filmu viditelné dva členy štábu. Obdobně můžeme člena štábu ve špatnou chvíli na špatném místě spozorovat i zde, při scéně, kdy Hamish vyzve Wallisek utkání v hodu kamenem. Zde je totiž možné na moment zahlédnout muže s kšiltovkou na hlavě. Když budeme obdobně pozorní i při pohřbu Wallisovy ženy, tak zjistíme, že lze na velmi krátký moment v pozadí postřehnout jedoucí vozidlo. Další zajímavá je scéna, kdy Steven zachrání Wallisovi život. Zde máme možnost vidět, jak Steven z těla vytáhne rekvizitu polovičního meče. V tomto záběru Wallis utíká do lesa s mečem v ruce. V dalším záběru jej nemá, takže bychom mohli usuzovat, že ho při běhu upustil. Ale po dalším střihu se meč opět objeví. Něco podobného můžeme vidět i při střetu s anglickými vojsky, kdy běžící Wallis mezi záběry mění zbraně. Při této bitvě můžeme také vidět pravděpodobně nejproslavenější chybu tohoto filmu, a to další auto v pozadí bitvy. Krátce poté můžeme v dalším záběru na zlomek sekundy postřehnout lanka připevněná ke kaskadérům jedoucích na koni. A ke konci filmu můžeme ještě vidět běžícího Hamishe, třímajícího zřetelně gumovou rekvizitu sekery. Dalším Oscarovým filmem, na který se dnes podíváme, je slavný Jurský park od Stevena Spielberga. Hned při úvodní scéně filmu si můžeme povšimnout první malé chybičky v záběru, kdy pracovník parku padá z velociraptoří klece. Při pádu můžeme zahlédnout ruku člena štábu zvolňující pád kaskadéra na zem. Ve scéně, kdy Dennis Nedry provádí videohovor, na monitoru jeho PC můžeme zřetelně vidět, že se jedná o předem nahrané video, které se v počítači pouze přehrává. Musíme se také pozastavit nad nápisy se jmény dinosaurů v následující scéně. U Tyrannosaura chybí jedno N a Stegosaurus je označen jako Stegosaurus. Při prvním setkání s T-Rexem dopadne na prosklenou střechu vyhlídkového automobilu kousek dinosauří svačiny. V dalších záběrech je ale střešní sklo úplně čisté a po kozí noze není ani stopy. Asi nejznámější a velmi zřetelnou chybu můžeme spatřit při skvěle dramatické a napínavé scéně s velociraptory v kuchyni. Jurský park vyhrál dohromady 3 ceny Akademie, z nichž jednu za nejlepší vizuální efekty, zejména díky skvělé kombinaci počítačových a praktických efektů, které se ve filmu skvěle doplňují. Právě v této scéně byl použitý fyzický model velociraptora. A při jeho vstupu do místnosti můžeme zahlédnout ruku člena filmového štábu, který raptora přidržuje, s největší pravděpodobností, aby nedošlo k jeho převrácení. V souvislosti s velociraptory se ve filmu objeví ještě jedna vizuální chyba, tentokrát týkající se právě naopak jeho počítačem vygenerované CGI verze.
Ačkoliv je při normálním sledování prakticky nepostřehnutelná, pokud si záběr ve správnou chvíli zpomalíme, zjistíme, že ve chvíli, kdy T-Rex žvíká tělo Velociraptora, na pouhý okamžik počítačový model dinosaura úplně zmizí. James Cameron je bez pochyby mistrem svého oboru, ale jak se říká, i mistr tesař se někdy utne, čehož si pozorný divák může povšimnout v Oscary ověnčeném Titaniku z roku 1997. A jelikož je film dlouhý a jeho natáčení bylo velmi složité, můžeme spozorovat chyby od těch menších, jako je například proměna komparzisty v pozadí, až po ty větší, jako je proměna celé přídi Titaniku, viditelná při porovnání těchto dvou záběrů. Ve scéně, kdy Rose přesekne Jackovi pouta, je vidět, že se Jack na samotný záběr přeseknutí převlékne, protože mu náhle zmizí z ramen jeho šle. V záběru totiž Leonarda vystřídal kaskadér, což bylo moudré rozhodnutí, protože pokud si záběr zpomalíme, uvidíme, že rána sekerou dopadla spíše na jeho zápěstí. V následujících scénách můžeme vidět dvě vizuální chyby. Když Jack přichází na ples, v odrazu vstupních dveří můžeme vidět odraz kameramana. A v tomto záběru je možné na moment zahlédnout osvětlené město na pevnině poblíž natáčení. Kmotr je mafiánské kriminální drama z roku 1972 a je často považován za jeden z nejlepších filmů vůbec. Film je to téměř dokonalý a své tři zlaté sošky si právem zaslouží. I v něm ale můžeme zahlédnout zajímavé momenty. Ve scéně v restauraci, kdy Michael střelí McCluskyho nejprve do krku a poté do hlavy, můžeme vidět krev značící průstřel hlavy ještě před samotným výstřelem. Během rvačky Sonnyho a Karla je díky úhlu natáčení této scény znatelně vidět, že Sonnyho pěsti dopadají mimo. Při scéně u mýtné brány je patrné, že dojde ke kompletnímu rozstřílení předního skla již během prvních výstřelů. Na konci scény se ale dříve rozbité přední sklo rozstříleného automobilu opět objeví. Hodněkrát bylo v komentářích minulé epizody zmíněno letadlo prolétající na obloze ve filmu Troja. Ať hledáme, jak hledáme, v žádné z edicí filmu se nám letadlo nalézt nepodařilo. Jedná se totiž o hoax, který je i po 12 letech od vydání filmu pořád silný díky této fotografii, stále cirkulující po internetu. Nejedná se o záběr z filmu, ale o propagační foto pořízené při natáčení, čili ve filmu se tento záběr ani neobjevuje. A i tak je velmi pravděpodobné, že toto foto bylo ještě navíc digitálně upraveno. Stejně tak byl vytvořen i populární mýtus o cedulce Adidas na klobouku Jacka Sparrowa ve filmu Piráti z Karibiku Prokletí černé perly. I ten je ale pouze výplodem zručného uživatele Photoshopu. Děkujeme, že jste se podívali na další epizodu pořadu High Five a stejně tak jsme vděční za každý like i komentář, sdílení či odběr. Do komentářů nám napište, jestli byste rádi viděli ještě další speciál o filmových chybách, anebo raději zase nějaký žebříček. A společně se opět sejdeme za týden u příští epizody pořadu High Five.